Tak Petře, dneska speciální zápas, na který jste se hodně těšili, přesto to nevyšlo, tak jaký jsou pocity těsně po utkání? Tak samozřejmě těsně po utkání je člověk hodně zklamaný. Byla to zase událost na Kladně po pár letech. Přišlo hodně lidí, vlastně vyprodaný stadion, vynikající atmosféra i od budějovických fanoušků a samozřejmě takovýhle utkání o to víc to mrzí, protože hrálo se jak retro zápas, hrálo se o první místo a my jsme prostě to utkání prohráli, takže v tu chvíli teďka po zápase říct ty důvody, jich je plno třeba. Samozřejmě člověk je hlavně teďka zklamaný. No. Byla tady vynikající atmosféra, plný stadion, 5200 diváků, jak se hrálo před takovou kulisou? Tak já si myslím, že pro každého hráče, můžu mluvit za celý tým, je to vynikající a děkuju moc lidem prostě, že by nám vytvořili takovouhle kulisu a já si myslím, že jsme si to prostě užili. Teďka přijel tým, který je v téhle soutěži momentálně, věřím, že je nejlepší a my budeme prostě na konci té základní části v takovýhle pohodě, aby jsme prostě mohli nehrát konkurenceschopný takovým týmům, ale jsme převyšovali. Máme dneska půlku soutěže. Takže já věřím prostě, že ty lidi na nás nezavřou. Za to ještě jednou děkuju a budu věřit prostě, že nás budou podporovat a akorát, že my tyhle zápasy důležitý samozřejmě pro psychiku týmu do budoucna bychom potřebovali překlopit na naši stranu. Takže jsou věci prostě, na kterých my musíme pořád stále pracovat, aby jsme se zlepšovali a posouvali nějaký tým cílům, který jsme si vytyčili.